Aj, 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 ten trapný Benda. Kamaráde, nedělej ze sebe, že tě moje vyjádření nezajímá. Když oba víme, že tě to zajímá, pustíš se z toho a pustíš se to možná víckrát. Kdyby tě to nezajímalo, tak neodpovídáš a nemáš ani na to koule mi napsat ani odepsat. A ještě další věc, nemáš na to nastoupit Cvernovi. To je úplně jedno, že on je profík a že ty jsi mrtka. To je úplně jedno, kamaráde. Já jsem taky byl myšák proti Griznárovi v MMA a stejně jsem šel. Proč? Protože mám nějakou odvahu a srdce na to doklecejí s kýmkoliv. Ale ty ne, ty ne. Nedělám si sebe, že jsem nějaký mistr světa, nejsem. Ale půjdu a zkusím si to s každým. Takže přesná s tím vyjádřením, že jsi chlap. Tím, ten, kdo tě vyzval, ten kluk, jak se jmenuje, jdi se s ním prcat na zemi, jo, protože to je pro tebe lehký soupeř. Ale dobře víš, že já lehký soupeř nejsem a právě proto you're backing off. Takže měj se krásně, kamaráde, a nech mi makat, nemám čas na blbce. Čau. Jo a vlastně ještě jedna věc. 22.11. jdu spárovat s Griznárem v jeho gymu v Plzni, takže jestli na to máš odvahu a koule, tak pojď, já si to dám klidně i s tebou, dáme si takový ten kamarádský sparring, natočíme to, ať vidí celá Česká republika, jaký blbeček jsi. Jo? Tak uvidíme, jestli uspíš mě. Těším se na to, kamarádě, doufám, že to přijmeš. Nemusíš za to být peníze, když se sebe děláš takového inteligenta a slušňáka, tak pojď a uvidíme. Věř mi, že v boxu na mě nemáš šanci. Nedělám ze sebe nějakého mistra světa, ale já si to zkusím s kýmkoliv. Ty na to koule nemáš, aby si ho stvrnul, ale já se ho s Griznárem. A to Griznár dělá 25 let a já boxuji teprve rok, MMA jsem v životě nedělal. Takže co mi odpovíš na tohle, asi nevím, ale určitě bude stát na tvým bytě ošklivým špinavým a budeš zase vidět zase fréra inteligenta, že prej mi nikdo nevěří. Myslíš, že potřebuji nějaký lidi za sebou, aby mi věřili, já věřím sám sobě a právě proto jsem 22.11. Jimu pověznám. Napiš mu, domluv si to, vidíme se tam. Doufám, že to přijmeš a nebudeš jak vadně. Čau. A už byli pokoj. Pokud máš něco na jazyku a na srdci, tak mi napiš. Nedávej storyčka, aby se to zajímalo.